Já jsem Anky a vítejte se další Robloxu s Vendou. A dneska tady máme zase hororový obíčko. Budeme utíkat tady od naší babičky, nebo je to escape spíš. Budeme tady utíkat opět od babičky, která vypadá jako kukisek zase opět se těstovinama na hlavě a s červeným nosem, jak kdyby to byl knoflík. Řekla bych, že Venda už bude tam, takže tam rovnou jdeme. A já už teď skáču kolem tebe hezky. Skáč tady kolem mě. Jinak ano, celkem dost lidí se tady ptá, proč nemám svoji košili, tak protože jsme hráli jedno obíčko, pokud jste to nedokoukali, tak to nevíte. Takže váš problém, já to vysvětlovat nebudu, ale je to jedno obíčko od Iris, kde jsem si tohleto pořídila. Takže tak. Jinak čuš na to, Radikal je hubenej. Pravda, nám začal cvičit, trochu vyprávět nějaký inkognito. Ten agent. Takže možná začal cvičit kvůli Iris. Oh, to je pravda, je to možné. Teďka mě asi ukřižuje, jo, ale kdybyste viděli jejich čety, tak jako, jak no, byste si jinak, to mysleli. No. Jinak, Maki, tohleto obíčko je od našeho oblíbeného tvůrce, protože jo, pravda, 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 se už se těším rovnou se na to vrhnem. Jdem na to. Čilený kočky tady máme. Jinak teďka mi to připomíná tohleto, jak tady máte ty tři barvy, jo. Teďka jsem viděla opět na Instagramu, to celkem dost lidí dělá, když mají koťátka, jak to dají do toho hrnce, mají než v bílý, pak s tím zakvrdlej, mají zrzavý a pak mají černý. Já si myslím, že to znáte, ale připomněla mi to. Maki, mě zabila kočka jenom kvůli tomu, že jsem tam stál, VTF. Dobře. Asi jsi si chtěl pohladit. No nechtěl právě, o to jde. Ona mě škrábla tím svým... já jsem tam nedoskočil. Dneska vende nějaký levej, na který skáčeme po jehlicí s klubičkama nahoře. Nebo asi to jsou jo. Jakoby ty hlavy. Tak teď jsem myslela, ani, že jsem měla smrt před očima, když jsem prošla tou vodou. To se stalo ve vodě. No nic právě, já jsem čekala, že mě to zabije, že jo? VTF, aha. Já v tom právě stála, jako přicházela jsem to a úplně. Ne, dobrý, naštěstí jsem neumřela. Bylo divný, kdyby jsem umřela, ale já si myslím, že dost lidí si myslela, že umřu, já taky. Jinak... Nebo hodně lidí si to i přálo. Já taky. Venda, víš, co je trošku blbý? Počítaj se smrtím. Já to vím, no, já jsem na to koukal, já úplně do háje. No, nechtěl jsem to říkat, víš? Počítaj se smrtí, je, že jste všichni cípli. Ty ne? Ne. Já jsem totiž čekala, my jsme tam všichni na Ferrad skočkočili, jo, opět umřeli dva, jo. Já se jenom dotknu té vody, vážně? No dobře, Iva, musím dělat zase odzač, já myslím, že tam byl checkpoint, ne, tak nic, ne, no. Nebyl. Jinak všichni si z té trubky, jak tam jsou ty zuby. Zuby, ty jsou mega husí. Všimla jsem si taková, trošku mi to připomíná, opět celkem dost často taky o tom mluvím, červy v poušti. Tak prostě ta pusa, chápeme se, tak prostě Maki. To mi to trošku připomíná. Maki a její červy v poušti. Jo, já mám strašně ráda červy v poušti. Jako filmy s nima, chápeme se. Jako, já bych to řekl, že spíš, když by si nějakýho toho červa v poušti potom už viděla, tak si myslím, že by si je neměla ráda. Počkej. Počkej, tady byla... Babička tu není! To nás bude teďka nahánět. 100% lidi si myslím, že nás bude teďka nahánět. A kočky umřely. A změnilo se nám to. Asi babička pletla. Už to vypadá takový jako těžší to vypadá. Ty jsi zase umřel. Ty Bogu Václave. Maně, já nevím, co se mnou. Ale já ještě bych si zaplačet, co si tam píše, protože já bych se ti totálně vytlemila. Ale já to vlastně můžu dělat v realitě. Zmetku. Promiň. Velký klubíčka tady máme. Babička fakt asi ráda plete? Asi ano, tak většina babiček hodně ráda plete. Moje babička teďka plete furt. Furt. hlavně i ráda teda, jak tak koukám, tak i řeže. Tahle očividně jo. Asi nás vykrmuje, pak nás chce sníst. Jo, vidím. Jak to máš projít? Jak to máš projít, tohoto tam? Řekla bych, že shift lockem možná. Možná. Na stranu běž. Já si ho zapnu. No, zkus. Jo, mám to shift lockem. Zvládla jsi to, že si, já nevím, proč mi teďko přišel, že jsi řekla, že shift lockem, ale dobře. Shift lockem, to by mohlo být taky ano. Dobrý. Takový to, tak si zapneme shift lock. Otec se to jmenuje. Shift lock, ty jeden. Jo, ano. Já to byla, ale já. Radikala. To nevadí, jdem dál. Jdem dál. Je mi jasný, že to chce křupnout, abyste to vy nepřeskočili. Já se vůbec nedivím. Pane, Maki. Vy jste umřel. Ano. Ježišmarja, co to je? To je párek jenom. Sakra, teďka mám v plánu si dělat čočku. Právě s parkem. Už nemáš chuť? Svaj... No, trošku moc ne. Ne, mám strašně na to chuť. Dva roky jsem ji neměla, takže mám na ní chuť. Takže to víte, Vašek jde pryč a Maki si udělá oblíbený jídlo, který Vašek nejí.
Nebo spíš to nemá rád. Vážně na to nesmíme skočit, dementi. Jo, já jsem na to skočil, no. Ano, to byly dvě smrti. Nejnovších má 7. Já tady furt neustále slyším, jak se tady někdo hyhňal nějaký ten hluboký hlas. No jasný, to dělá ten checkpoint, mi to tak přijde. Jo, asi ano. Nebo jo, no, řekla bych, že to je checkpoint. Tak, najdi správný přechod? Asi? Ne, klidně můžeš projít všema. Ono to vždycky čupne, no. Okej, no tak nevadí. Když tato třeba nekčupla. Jsme to mohli dělat najednou. Ježišmarja, ta bábrle. Ona je tam přikovaná. A jo, proč nemá na jedné straně zuby dole? Nevím, možná z toho parku si to dala pryč. Možná z toho parku se jí vylomili. Radeka to dělá kutululu na místě, tyho si za chvíli bych zvracela. Kdybych tam byla nějakou další dobu, to bylo taky hnusný. Jinak než ne, ale ty barvy, co tady ona z čeho jakoby plete, tak nejsou moc hezký, z toho bych možná chtěla maximálně tak ponožky, který nikdo neuvidí. No jasně no, takový prostě hrozně vybledlý. Ne, spíš takový hnusný barv. Hnusný barvý. Já teda mám strašně ráda pletený ponožky, ale musí to být jako dobrá vlna, že jako nesmí kousat, protože to úplně nesnáším, když to je nějaký kousavý a hezky to hřeje. Hlavně v zimě nemusíte nosit ponožky, a teda bačkory, ty většinou nenosím. Hele, help. Je, proč? Musíš uvnitř? No, já jsem zabugovaný. Jak to? Dobrý. Už až teď se mi to objevilo znova. Já byl zabugovaný, já byl pod zemí a prostě neměl jsem tam žádnou možnost kam jako jít najednou. A teď najednou mi to zase spavnulo zase zpátky u té bábrle, takže to musím dělat zase znova. Okay. Jinak ta bábrle se z ní stal asi žralok, který má 3 řady zubů. Aha. Nebo to je taková ta, takový ten velký kraken, který prostě se vynoří z vody a má tam strašně moc těch zubů, že jo, třeba viz Percy Jackson a Moře Nestvůr, tam to je, myslím. Tak to už vůbec nevím. Tam to má strašně moc zubů, že jo, ta Nestvůra, jak do nich skočí. Teďka nedávno se mi to ukázalo na Disney+, tak možná si to pustím, teda pokud to tam má, pokud to je s dubbingem. Jinak než ne. Ježišmarja, to ne. Jsem teďka, že ho nedávno o tom mluvila. Jinak než ne, my jsme šli po ruce od nějakého kluka. Jo, papala. Papala. Dělala mňam mňam. Mňam mňam dělala. Dám taky mňam mňam. Já jsem má před tebou, jsem tě předehnal, to je hrozný. To nevadí, to vůbec nevadí. No mě ne, no. Tak ono stačí, že bys umřel a je to v tajku. Ne. Ježma, tady jsou mozky. Mozky. Ty jsou tady oblíbený, ale ty jsou tady dost často. Takhle v tom žaludku. Mozky. Ježiš, naše oblíbená část. Naštěstí je díky bohu, že nechcípneme. Já úplně tuhle část nesnáším, ale myslím si, že jste to už poznali. Ježiš, on už je konec. Už? To bylo nějaký rychlý. Ale dostaneme se k němu. Vlastně, kde jsme to zase vylezli? My vyjdem z báby a jsme na zahradě, nebo kde to je? No, to je nejdivnější. To je fakt divný. A tohle je co? To si můžu vzít? No, ty moje oči, no. To je taky úplně to samý. Okej. Okay. Bábinu teda zatkli. Okej, okay, tak asi nás tady udělala svoji potřebu. My jsme vylezli a ji akorát zatkli. Možná asi z toho strachu, že ji zatkli, tak nás vyprdla celý a ne rozkouskovaný na maděru. Ale radši to nebudu rozebírat, protože už zabírám do detailů, což není moc dobrý. Jinak pokud jíte, tak dobrou chuť a my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.